Ahoj, jsem Katie a vítám tě u mého dalšího videa a dneska to bude video, jak mít lepší rok 2020 nebo něco na ten způsob. Přemýšlela jsem nejdřív ze začátku, že tohle video natočím krásně u mé tyrkysové zdi, že si stoupnu, ale byla jsem na brigádě, dneska jenom 6 hodin, pak jsme ještě hodinu a půl chodili po klášteře na Strahově, takže mě tak bolej nohy, že žádný chození nepřipadá v úvahu, takže tady sedím takhle na postýlce, tady budete mi trošičku moc vidět světýlka, tady mi praží do obličeje jedno světlo. Jsem vůbec ráda, že jsem se rozhodla tohle video natočit. Mám tady i takhle jako notýsek, co jsem si jako obalila. A v tom mám ty body. A divím se, že jsem se k tomu vůbec dokoupila, protože už jsem teď taková jakože unavená, že bych si nejraději lehla. Ale říkám si, že bych si přála, aby to vyšlo co nejdřív. A dneska je 29. Takže jako moc času nemám, že to potřebuji samozřejmě zeditovat. A zároveň jsem si teda jako řekla, že jsem vám ukázala přece, co jsem stála k Vánocům světla. Nebo světlo jedno. Takže hádejte, co musí přijít. Kačko, žádný výmluvy, že nemáš světlo, protože venku je tma, to můžete trochu vy na tom okně, ale je tma, ale musím točit, protože mám světlo a jdeme točit. Takže to tady nebudu moc ze začátku okecávat. Dneska to bude video, jak být úspěšný v roce 2020. Takhle jsem si to nazvala, rozepsala si pár bodíků. Budu tady mluvit i tak nějak, jako co já chci dělat, jako dělat v roce 2020. Já nejsem takovej ten, jako na jednu stranu nejsem plánovací typ, na druhou stranu jsem. Já se naplánuju tak nějak den třeba dopředu, ale nejsem taková, jako naplánuju, že v červnu poletíme na dovolenou na týden, pak že pojedeme nevím, lyžovat, že Vánoce budeme slavit tuhle chvilku tamhle na tom místě. Tohle to ne, ale asi víte, jak to myslím, jakože třeba tenhle úkol musím dělat takhle, že dneska se budu učit tohle, dneska se zvyším tohle a podobně. Teď už jdeme teda na video. A jako první bod, co tady mám, tak pokud chcete být úspěšní v roce 2020, tak zařiďte si diář. Já vím, že no, možná většina z vás máte, ale pokud to nevyužíváte, tak je to velká škoda a velké mínus pro vás. Jelikož diář je ta nejlepší věc, jak si uspořádat čas a když víc věcí stihnete, tím jakoby úspěšně sami pro sebe budete. A je to strašně důležitý. Já si třeba mám teď dva diáře. Jeden jsem si koupila, ten je od Alby, takový malej, a pak ten druhý, což jsem vám ukazovala v nějakém vlogmasu. Je to od Fitchy, jako takový fitness diář. A ten první mám nějaký prostě s lamama, to už jste taky mohli vidět tisíckrát. Tak mám dva diáře a jeden jakoby budu používat spíš jako na takový ten YouTube fitness a takový ten fitness životní. Fitness životní, to prostě takový to víte, co? A pak druhý asi do školy, ale ještě nevím, já jsem takový typ člověka, co jako si jako může plánovat všude. Jako fakt, abych mohla mít tři diáře a do každého se to naplánuje trochu jinak. Ale určitě diář, kde si můžete plánovat věci, kdy máte co odevzdat, nemusíte se pak stresovat, takže i dobře pro vás. A zároveň říkám, čím víc toho naplánujete a pojedete podle plánu, tím víc věcí stihnete a tím za sebe budete šťastnější. A to myslím i z toho důvodu, že když třeba chodíte na brigádu, teď se tady jako rovnám, abych neseděla nějak jako takhle, ale když chodíte třeba na brigádu, tak se naplánujete, že tenhle den jdete na brigádu, po brigádě si budete učit třeba do 7, jo, dávám příklad, máte školu do 1, pak jdete na brigádu, doma se budete učit od 7 do 8, pak si budete koukat na film a pak jdete spát. Ende šlusí to. Když se třeba nenaplánujete, tak další den přijdete, nevím, skončíte s brigádou, řeknete si, jo, viděla jsem cash, tak můžu jít utrácet. Proč ne? Ale zítra píšete testík, tak a to zjistíte až doma, protože napíšete večer kamarádce, tak co se dneska dělala a ona vám napíše, učila, co ty, přece zítra píšeme test a vy úplně, ups. Já byla na brigádě a byla utrácet. Takže určitě diář doporučuji a zároveň ho doporučuji i z toho důvodu, že si tam můžete udělat vždycky shrnutí týdne, pokud vás to hodně baví diářovat, anebo měsícem. A to si myslím, že je taky úžasný, že si shrnete měsíc. Já si třeba shrnu, kolik jsem vydělala. To je vlastně jediné, co si shrnu, jo, kolik jsem vydělala, protože nevím. Já si tam chci shrnovat teď i jako kolik jsem měla třeba toho odběratelů na YouTube, na Instagramu, budu k vám takhle úplně upřímná. Se tam neshrnu asi nic jiného, že jsem se třeba i sepisovala, jako kolik minut jsem odcvičila nebo jaký videk a tohleto, ale to už mě tak nějak moc jako nebaví. Vlastně si dělám ještě to, že si shrnu, jakože jak jsem se třeba učila němčinu, jak mi to šlo ve škole a podobný. Takže určitě, když třeba si dáte nějaký cíl, tak si shrňte i ten jakoby měsíc, jestli jste to fakt jakoby za tím cílem šli, že když si dáte třeba udělat stojku, jestli jste třeba aspoň jednou, dvakrát, možná i třikrát týdně na to trénovali. Protože jestli ne, tak za tím cílem nejdete a nesplníte si ho. A když zjistíte, že potom měsíc
více shrnutí, shrnete si a zjistíte, že jste se učili 20 dní ze 30 jednaní, myslím, že lidem má 31, tak najednou si řeknete super, jako pokročila jsem, uvidíte třeba i výsledek a hned půjdete v tom únoru dál. Únor má snad 29 dní, takže v těch 29 dní budete víc motivovaní, než kdybyste to třeba ani nevěděli. A takhle, když se budete zapisat, tak furt vám to bude bušit do očí, takže vám to udělá jakože líp, protože furt tam bude ta motivace. Jako bod číslo 2, tady mám určitě učit se. A to nemyslím do školy, protože do školy to asi nikoho jako moc nebaví. A hlavně to jakoby není, pro mě to už není třeba moto života, jako dřív bylo, že chci mít samý jedničky. Pro mě už to není tak. Učte se. Ano, učte se do školy, ale nehroďte to úplně na smrt. Takhle bych to asi jednoduše řekla. Takhle jsem si to začala berat i já a přijdu si úplně víc taková uvolnější, že i míň stresu na vás jde tím, že víte, že nepotřebujete jedničky. Vám stačí dvojka, trojka, občas to čtyřka. Někdy se tam šikne ta jednička a máte to. Já třeba teď poprvé snad budu mít bez vyznamenání v tomhle poletí za celý můj život, protože se mi to prostě nedaří, mám tam nějakou trojku, myslím jednu nebo dvě. A co se dá dělat? Jako vím, že můžu se učit víc, ale já jsem se to i učila, ale ten test prostě vám nesedne. A když vám nesedne, tak prostě endy to šlusí, to máte za tři, v tom lepším případě. Každopádně, co jsem myslela v tom učit se na další rok, a to je učit se jazyk, učit se sport, co vás baví, učit se tanec, ale klidně i tu školu, když chcete něčím pokračovat. Když chcete být doktor, vzdělávejte se v biologii, ať se vám daří v přijímačkách. Když chcete jednou fakt se věnovat tancování, chcete učit tanec, věnujte se tanci. Pokud vás baví třeba, nevím, tenis, choďte sportovat, hrajte tenis, ale prostě učte se něco. Jazyk. Kdo by nechtěl umět jazyk navíc? To jako, to bych chtěla vidět někoho, kdo by mi řekl, že ne, kdybych měl příležitost, nebral bych to. Já bych to brala všema deseti, protože momentálně umím česky, češtinsky, ano, trošičku, dalo by se říct. Pak se učím angličtinu, němčinu a pak jsem se učila ještě španělštinu, kterou jsem teď jako chvilku přestala, protože fakt na to nebyl absolutně čas. Takže s tou se začnu ještě jako, tu začnu snad jako, ještě si snad začnu učit a doučím. Takže tady ty čtyři jazyky a opravdu jazyk bych doporučila všem, abyste s ním začali. Pokud máte jenom angličtinu, tak se víc zdokonalte v angličtině, protože ta je jako nejvíc potřebná. A pokud máte i druhý, angličtina už vám jako jde, dobře domluvíte se, začněte se věnovat tomu druhému. A vím, že i když třeba si myslíte, že nejste nadaní třeba na jazyky, tak vím, že to je strašně těžký, když jako na to člověk třeba neto. Ale když to chcete, tak fakt si sedněte, učte se 10-20 minut slovíčka, sešitě v aplikaci, učebnice, cokoliv. Já ještě o jazycích chci natočit samostatný video, protože si myslím, že to je fakt něco, co je užitečný. Sama chci ten YouTube jakoby vést v roce 2020 tak jako užitečnější nebo něco takového, věnovat se na zdravě skatey, workout videa, pak vlogy, protože vy ty vlogy po mně chcete a mě baví je točit, ale v tom vám taky něco třeba předat. Pak takhle různě kecací, pak Katie poraď mi. Pokud jsem to ještě nezmiňoval, tak tady ty videa, než točit nějaký jako skeče. A tohle z toho já jako hlavně ani skeče moc jako bych asi nezvládla. Ale určitě učit se a úspěch přijde sám. A třetí bod, co bych tady měla, je pohyb a strava. Vím, že to je takový divný, jako pohyb a strava, zdravá, pohyb a zdravá strava. Jsem budu spát asi furt, že si řeknete, a tohle není žádný jako fit něco zdraví a tohle. Ale opět, pokud chcete být úspěšní, tak úspěch musíte jakoby se cítit šťastný a přijde mi, že pohybem a dobrou stravou se člověk fakt cítí mnohem líp, takže to na něj je i vidět a když je na vás vidět to štěstí, tak jste jakoby šťastný, takže úspěšný člověk a opravdu věnujte se pohybu a dbejte na to, abyste jedli jakoby dostatečně zdravě, hodně pili a podobné věci. Troufám si říct, že většina z vás se dá předsevzetí, aby víc cvičilo, aby každý den cvičilo, aby nejedlo žádný sladkození, žádný nápoje, tohleto, ale tohle je nesmysl, protože tohleto člověk nemůže zvládnout. A dejte si předsevzetí hlavně, co vám vydrží, takže pokud chcete začít cvičit a jít zdravě, tak si dejte předsevzetí buď step by step, krok po kroku, anebo si dejte prostě splnitelná předsevzetí. Tím myslím, že pokud chcete step by step, tak si dejte nejdřív, že začnete cvičit jednou týdně a nebudete pít třeba bublinkový nápoje oslazený. Po měsíci, když to vydržíte, si dejte dvakrát týdně a že si dáte třeba čokošku třikrát týdně jenom, nebo když na ní budete mít chuť. Pokud chcete něco, co jde splnit, tak si dejte, že budete třeba cvičit třikrát, čtyřikrát týdně podle nálady a že prostě omezíte sladký a všechny tady ty nezdravé věci a budete si dávat jenom, když budete mít chuť. Tak tohle si dejte za předsevzetí, nedávejte si předsevzetí, budu cvičit každý den, žádná čokoláda, žádný slazený nápoj, nikdy nevkročím do mekáče, takhle to prostě nefunguje a takhle si spíš jakoby musíte si dát cíl, aby ten cíl byl vaší motivací, když to tak řeknu. Když si dáte tohle, tak si řeknete a do prdele, co jsem si to jako provedla, protože tohle je hnus a po té cestě půjdete chvilinku a pak si řeknete zdrhám, plavu rybníkem, fakt prostě zdrhnete. A ještě co jsem teda chtěla říct o té zdraví stravě a pohybu, tak bych určitě za mě řekla,
vám, že podle mě jako u mě to funguje, nebo u mě je to takhle, že to fakt pomáhá na paměť, jako fakt pohyb a hlavně na mysl. Pohyb hlavně na mysl, strava bych řekla, že hodně na paměť, nebo celkově obojí, že i nějak jsem četla snad fakt, že když cvičíte, nebo se věnujete z pohybu, sportu, tak že se vám líp jakoby zapamatovávají věci a podobně. A řekla bych, že se učím mnohem líp, jo. A když jdete na procházku třeba, nebo když cvičíte, tak si hodně i promyslíte. Pročistíte paměť, což je taky určitě úžasný. Je to užitečná věc a určitě to není jako procházka nebo pohyb, nebo to, že si připravíte zdravou svačinku místo toho, abyste zašli do KFCčka, tam ji ušetříte, tak určitě to není ztráta času. Čtvrtý bod, který musím začít zařazovat i já, je udržujte si pořádek. Jak pořádek ve věcech, tak pořádek v mysli, tak pořádek úplně všude. I v diáři. Ačkoliv já to teda ještě nedodržuju, mám tady neustanou postel, tamhle jsou ještě dárky z Vánoc. Na stůl ani nekoukám, to je prostě děs a běs, ale i já tohle to chci zařadit. Ale z toho důvodu, že jsem i nedávno slyšela a myslím si, že to je fakt pravda, že v čistém prostředí, tam, kde máte pořádek, se vám učí lépe a řekla bych, že to je, jakoby, je to pravda. Nevím proč, ale přijde mi, že fakt se člověk cítí líp, když má v pokoji pořádek, než když tam má takový bordel jako já. A věřím, že jsou i lidi, co mají větší bordel naštěstí, ale taky věřím, že jsou lidi, co tam nemají vůbec žádný bordel. A když už teda mluvím o pořádku, tak nemyslím pořádek jenom v pokoji, ve věcech a tohle, ale taky pořádek v mysli. A tím pořádkem myslím i pořádek v mysli. Ten je strašně důležitý a nezapomínejte na něj. A jak jakoby mít pořádek v mysli? Já bych řekla, že pořádek v mysli je takový to, že se jakoby dáte čas od času oddych. Jo, že si buď jdete na masáž, kam já nechodím, do výřivky, kam já taky nechodím, zaplavat, tak nechodím. Ale může tam být úplně běžný, že si uděláte neděli volnou, budete jenom prostě v posteli, třeba se protáhnete, dáte si jogu, budete si číst knížku, budete na procházku a tohle to a tím se jakoby vyčistíte tu mysli. A pak na vás zase spadne těch 6 dní. Bude to náročný, já vím, já to znám. Škola, práce nebo brigáda, učení, věci do školy, pořádek v pokoji, všechno možný je náročný, ale ten jeden den si uděláte krásně volný, zase si pročistíte a bude to takový lepší, než když pojedete furt, se na to na vás bude sypat. Budete úplně jako už chci, aby byl konec týdne, konec měsíce, nebo už si dokonce prázdniny, což prázdniny nemáme moc často zase, tak i když jako jo, celkem často, ale když si potřebujete oddychnout, tak ne. Já jsem třeba strašně ráda, že teď máme po dlouhý době prázdniny, protože jsem si jakoby tak nějak mohla konečně odpočinout, jakoby já jsem ti říct sebrat všechny 4 švestky a jít, ale spíš jako nabrat tu energii na to druhý pololetí, co mě teď čeká, nebo nás všechny čeká, nebo většinu, co se na tohle video koukají. Takže udržujte pořádek, i já se tohle moc snažím dodržet. A co se týče, kdybyste se ptali, jaký body dodržuju, tak diář dodržuju, učit se dodržuju, pohyb a zdravá strava to dodržuju samozřejmě. A teď musím ještě to udržujte si pořádek, když tak já to tady čtu ze sešítku, jo, abyste si nedívali, proč koukám dolů. A udržovat pořádek, to musím začít zařazovat. To bude těžký. Schválně můžete napsat i dolů do komentářů, který bod pro vás bude nejtěžší. Ještě tady mám teda jeden, ale určitě mi dolů do komentářů napište, který bude nejtěžší, protože podle mě, pro mě osobně to bude určitě nejtěžší, ten pořádek, jak v mysli, tak v pokoji. Nevím, kde ani hůř, protože já furt potřebuji něco dělat, takže si nedokážu odpočívat moc. A v pokoji, no, můj pokoj mluví za vše. Pátý bod, který tu mám, tak je ty sám rozhodneš, co chceš. A tím myslím, že když chcete být úspěšný, tak vy si zvolte, co je pro vás ten úspěch. Je to úplně jednoduchý, když zjistíte, nevím, že chcete tančit, začněte tančit, vy si to rozhodněte. Vím, že nemáme všichni takové možnosti, že třeba jak už z finančního důvodu, takže vám to rodiče zakážou, ale snažte se jít i za svým cílem nebo za svými sny. Přeci jen je to nový rok, každý si jako řekne, jo, nový rok, nový začátek. I já to teď tak jako trochu mám, že si říkám, že začnou jakoby lepší videa, lepší Instagram a tady ty věcičky, ale nevím, jestli to bude nějaká změna. Ono většinou to vydrží třeba měsíc a pak jako se vrátí k tomu stejnému, ale nejdůležitější je vydržet. Ale co jsem chtěla hlavně tím pátým bodem říct, je to, že když jakoby něco chcete, tak se zatím běžte, i když vás třeba rodina v tom nějaké kopťoucha, nebo kamarádi, nebo random lidi, něco takového prostě řeknou, Ježiši, jak můžeš nosit růžovou hlavu, to jsi blázen nebo co. Když se vám to líbí, běžte si zatím. A nevím, jak bych to ani víc jakoby specifikovala. Běžte se svým sny v tom roce 2020, dělejte to, co vás
vás baví. A i když třeba někdo řekne, ježiš, proč jakoby, nevím, proč cvičíš, tak mu řekněte, protože mě to baví a ty si dělej věci, co tebe baví. Je to třeba jednoduchý takhle říct, ale těžší to jakoby udělat. Ale vím, že třeba někteří mi z vás i píšou, že se vám třeba kamarádi jako se divějí, proč jakoby, nevím, jako, že se vám posmívají nějak a tohle to, přičemž jako posměch, já bych řekla, že když se vám třeba za něco posmívají, tak je to spíš jako, že by to sami třeba chtěli, ale sami se k tomu nemůžou dokopat, záleží ale na osobě. A to by bylo k tomuhle bodu asi všechno, tam ani se asi nejde moc rozmluvit, protože ten bod sám o sobě říká, jakoby ten obsah má, že dělejte to, co vás baví a jděte se svými sny a k tomu bych asi víc neřekla, jo? Pokud vás třeba baví škola, baví se vás učit, tak se prostě učte, i když vám někdo bude říkat, když ty se furt učíš, ležíš v knížkách, hlavně z toho nezblázněte, ale že vás to baví, učte se to, vám to bude k něčemu, protože čím víc toho víte, tím úspěšnější budete a takhle bych zakončila tohle video. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dát like, ať ukončíme takhle lajkovně tenhle ten rok. Tenhle rok byl celkem takovej zajímavý, byl krátkej bych řekla, stalo se hodně zajímavých věcí, jelikož jsem začala hodit na brigádu, začala jsem natáčet myslím na YouTube v květnu, ty už to květe? Ne, v únoru. Podle mě za chvilku to bude rok. A všechno možný. Dostali jsme tady skoro 10 000 odběratel, což je taky nehorázně jako velký číslo. Doufám, že příští rok dosáhneme 10 000, já doufám, že jo, protože mě to strašně baví a věřím, že jednou tam ta desítka padne. Už teď je tam asi 8,5. A pokud mě ještě teda nesledujete, tak tam hoďte odběr, ať už tam je brzo těch 10 000, protože pak budu slavit, i když to nikoho u mě zajímat jako z rodiny nebude, protože vůbec YouTube třeba kromě se jako nechá. A to by bylo teda vše. Uvidíme se u dalšího videa v dalším roce. Nezapomeňte si napsat nějaký cíle na papírek do diáře a jděte si za nimi, plňte si je, i když vás tom ostatní nebudou podporovat. Pokud to nebyl něco jako, že chci zabít svoji třídní učitelku, tak si zvolte nějaký cíl a běžte si za ním, protože vy jste jediný, co ten cíl může dosáhnout. Tak ahoj!